den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska, dneska bych strašně rád poděkoval za všechny dobrodruhy a snílky vládě České republiky. Přátelé, je to tak, trvalo mi to dlouho, než jsem to pochopil, ale je na čase navázat na uh, video o tom, jak úžasní jsou čeští operátoři a jakou krásnou hru na schovku s náma hrajou s Esimkama. Ale proti tomu, co zvládla česká vláda, je tohle absolutní čajíček, přátelé. Trvalo mi to dobře pět měsíců. Po pěti měsících jsem minulý týden poprvé seděl v letadle, abych opravdu dokázal ocenit a vychutnat to, co pro nás vláda připravila. Protože i když se tím nepochlubili, já to chápu, jsou to skromní lidi, tak připravili úplně geniální adventure záležitost pro všechny. Co mají rádi dobrodružství, co rádi objevují, co rádi cestují. Všechno to začalo už někdy v březnu přípravnou fází, a což mě třeba osobně vůbec nedošlo. Že? A nejdřív nám vláda zakázala cestovat ven do zahraničí pod poměrně slabou zámínkou, že bychom mohli do Čech zatáhnout nějaký virus. To dá rozum, když jdete ven, tak zatáhnete něco dovnitř. Nemluvě o tom, že už to tam je. A přátelé, samozřejmě tohle. Byl jenom takový teaser. Byla to přípravná fáze, kterou vláda potřebovala na to, aby připravila tu geniální hru, kterou právě teď prožíváme a za kterou bych strašně rád poděkoval. Jo? Druhou fází té přípravné hry byl sofistikovaný zákon o voucherech od cestovních kanceláří. A což je samozřejmě nesmysl. Nevidím nejmenší důvod. Proč by stát měl pomáhat cestovním kancelářím tím, že vezme peníze jejich klientů a dá je cestovním kancelářím? Proč nevezme stát vlastní peníze a nedá je cestovním kancelářím? Přátelé, samozřejmě zase mílka. Vůbec nejde o cestovní kanceláře. Dokonce nejde ani o ty klienty. Šlo o to, tuhletu geniální hru, kterou teď hrajeme, protáhnout na dva levly. Což znamená, kromě levlu 2020 se ta hra bude opakovat v roce 2021 protože pokud si myslíte, že ty vouchery, které cestovky rozdali v letošním roce, budou v příštím roce uplatnit, tak si myslím, že jste docela solidně naivní. Cestovky získaly rok na to, aby připravili geniální adventure záležitost tím, že zruší většinu poboček, připraví si dostatek právních argumentů, proč s váma vyjebou a pokud jste měli pocit, že letos byla dovolená problém, počkejte, příští rok to bude mnohem, ale mnohem atraktivnější, to bude level 2. No, ale tady to, přátelé, teprve začíná, protože přišlo léto, čas dovolených, a ukázalo se naplno, jak je to geniálně promyšlený a jak letošní dovolená je něco opravdu unikátního. Pokud jste se rozhodli zůstat v Čechách, tak pro vás česká vláda připravila hned několik mikroher uvnitř celého toho systému. Jedna ta mikrohra se jmenovala Vouchery na lázně. Což ze začátku vypadalo jako začátečnický level, protože vygenerovat si na internetu voucher bylo velmi jednoduché a využil toho, myslím si, úplně každý, včetně dětí, důchodců, koček a ostatních domácích zvířat. Každý doma má nějaký voucher na lázně. No jo, jenomže to byl začátečnický level. Pak přišel pokročilý level, kdy se ukázalo, že v lázních bylo plno ještě předtím, než vznikly nějaký vouchery, což znamená, sice máte vouchery, ale nemáte je kde uplatnit. Takže pokud jste opravdu šikovní s internetem, tak můžete trávit dny, dokonce týdny, zoufalým hledáním lázní, kde byste ten voucher z toho prvního levelu uplatnili. Super zábava na letní večery. Další věc, kterou vláda vymyslela, a mně to došlo až v okamžiku, když jsem musel jet do Ostravy a zpátky, je kombinace součinnosti ministerstva dopravy s ministerstvem zahraničí, kde několik měsíců sofistikovaně vláda připravovala půdu pro to, aby Češi zůstali doma. Postupně nás strašili tím, kde všude je to špatný, vysvětlovali nám, jak rozhodně nemáme cestovat do zahraničí, máme cestovat po Čechách. A do toho ministerstvo dopravy připravilo řadu sofistikovaných uzavírek, a tím pádem cesta z Prahy do Ostravy, která by se za normálních okolností dala zvládnout třeba i za tři hodiny, vám může autem klidně trvat celý den. Cesta na jich, já nevím, Český Budějovice, přátelé, to je taky perla. Jel jsem do Rakouska, do Alp a musím říct, že ta část po České republice byla mnohem zábavnější než, než ta část přes Rakousko. Rakousko profrčíte, ani si ničeho nevšimnete. V Čechách máte dost času si přečíst každý billboard, každou SPZ, každého auta, protože na něj si víte hodinu, když před váma stojí v každé vesnici kolona. Perfektní. Jeli jsme před týdnem na sever do Liberce. Úžasná záležitost, přátelé. Tohle to zase vymyslela a česká vláda ve spolupráci s Českými drahami, což je taky vynikající hráč. Kde, když chcete jet lanovkou naještět, tak si musíte koupit místenku. Přátelé, ano, sice tam není žádné sezení, ale protože s těmi věrnostními kartami by to bylo příliš levné, tak si musíte koupit místenku na lanovku. A v té lanovce, protože nestíhá, protože všichni jsou v Čechách a tím pádem těch turistů je strašně moc, nad spou do té kabinky dvakrát víc lidí, než by měli. A takže pokud máte strach z covidu, tak věřte, že v kabince lanovky, kde nikdo nemá roušku, kde není žádná klimatizace, žádný filtry, nic, dezinfekci to vidělo naposled někdy kolem roku 2000, přátelé, geniální dobrodružství. Tam můžete získat takových bonusových záležitostí, až byste se divili. No a věci jako fronty na sněžku a podobně, já to vůbec nekomentuju. Jo? Dokonce a vláda si uvědomila, že, že je potřeba, aby jsme si to vychutnali plnými doušky. Takže zatímco my hrajeme tady tu domácí hru a, a stojíme fronty prakticky na cokoliv, na co si vzpomenete, protože a ty Češi, kteří by normálně vycestovali do zahraničí, prostě zůstali doma. A, tak a vláda jim nechce překážet, takže chudák premiér musel jet třeba na krétu. Že? A hygienici odjeli do Chorvatska, aby nám tweetovali o tom, že nemáme jezdit do Chorvatska, aby jsme nezatáhli covid. Do Čech a podobně. Takže je vidět, že vláda se obětovala a vytvořila ten prostor pro Čechy, aby aby mohli hrát plnohodnotně tu hru v České republice. Pokud patříte mezi pokročilé hráče, tak tady máme několik speciálních levelů mimo Českou republiku, které rozhodně stojí za to. Jeden z nich vznikl ve spolupráci se student-agenci. Kde, přátelé, jízda vlakem do Chorvatska k moři to je něco neuvěřitelného. Zatímco třeba v letecké dopravě každý celou cestu má roušku, každé letadlo před každým použitím se dezinfikuje, na letišti se dezinfikuje. Dokonce na některých zahraničních letištích se měří teplota při přístupu a podobně. A nic takového se ve vlaku do Chorvatska samozřejmě neděje. Je to 12 hodin čistého dobrodružství kde opravdu v tom kupé můžete najít úplně cokoliv a chytit cokoliv. A Chorvatsko se samozřejmě mezi tím stalo skvělým zdrojem covidu, takže vynikající záležitost, pokud si chcete užít něco opravdu dobrodružného, cestu vlakem do Chorvatska vřele, vřele doporučuji. Pokud nemáte odvahu na vlak a rozhodnete se někam letět letadlem, tak tady zase vláda zapracovala ve spolupráci s letištěm Praha kde vymysleli geniální hru, která se jmenuje Rekonstrukce Terminálu 1. Takže pokud letíte mimo Schengen, tak jako já jsem minulý týden letěl do Británie, tak na letence máte napsáno, že letíte z Terminálu 1. Dává smysl. Přijdete na Terminál 1, kde není ani noha. Všechno je zavřený, není tam jediný človíček ani na informacích. Chvilku bloumáte, pohalé jste tam úplně sami, a pak si všimnete, že na hlavní tabuli svítí cedule, že odbavení pro terminál 1, pro vybrané lety, ne pro všechny, to by bylo příliš jednoduché, se dělá na terminálu 2. A vyrazíte po šipkách z terminálu 1 do terminálu 2. Aby vás zmátli, to je, to je velká vychytávka, hned na dalších obrazovkách, už u těch letů, u kterých v té odletové hale svítí, že jsou odbavovány z terminálu 2, Zase zpátky svítí, že letí z Terminálu 1, což spoustu slabších hráčů vede k tomu, že se vrátí do toho Terminálu 1 a musí ten první level opakovat znova. Když už dojdete na Terminál 2 a odbavíte se, tak vás pošlou zpátky na Terminál 1, odkaď máte odletět, což je super. Pak projdete Duty Free Shopem, který je v rekonstrukci, což je docela zajímavý zážitek, když místo whisky tam vidíte dělníky. A třeba security check na terminálu 1 byl taky vynikající. Takže pokud letíte někam letadlem, různě nesklame a je to vynikající volba na pěkné dobrodružství. No a samozřejmě ten nejvyšší level pro cestovatele vymyslel společně Ministerstvo zdravotnictví s Ministerstvem zahraničních věcí a říkají tomu semafor bezpečných zemí. Je to věc, kterou najdete na webu Ministerstva zahraničních věcí, která podle aspoň médií by vám měla ukazovat zelenou barvu pro bezpečné země, oranžovou barvu pro země, které jsou středně bezpečné a červenou barvu pro země, které jsou nebezpečné. Tak první, co na tomhletom levelu je zajímavé, je to, že když tam přijdete, tak celá ta mapa je modrá. A až když rozkliknete konkrétní zemi, tak se vám v růžku v malém okínku objeví, jestli je zelená, žlutá nebo červená. A což je první geniální věc, takže musíte hledat a musíte pátrat. Druhá geniální věc je, že vám ministerstvo zahraničí sice řekne, že daná země je zelená, to ale ještě neznamená, že tam můžete cestovat. Znamená to, že tam můžete z České republiky vycestovat, ale ta země vás nemusí přijímat, což je informace, kterou už na tom webu Ministerstva zahraničních věcí nenajdete. Takže musíte dál googlit, jestli ta země, která je označená jako zelená, vás vůbec přijme. Upřímně, mimo Evropskou unii vás prakticky nepřijme vůbec nikdo, o to se Ministerstvo zahraničních věcí postaralo. A dokonce i uvnitř Evropské unie se to každým týdnem postupně začíná komplikovat a ty pravidla se různě mění. Takže do Slovenska chvilku smíte, pak tam chvilku nesmíte, pak tam zase smíte. Teď tam smíte, ale musíte mít COVID test a, a podobně. Takže je to takové jako zajímavé zpestření. A aby to celé mělo správné načasování, tak ty borci z Ministerstva zahraničních věcí společně s Ministerstvem zdravotnictví, kterému nemůžeme vzít kredit, a vymysleli geniální načasování. Každou středu Evropská unie vydává doporučení, které země jsou bezpečné a které ne. Naši specialisté zasednou ve čtvrtek, aby v pátek oznámili změny, které platí od pondělí a platí tak zhruba do středy, protože to už Evropská unie může vydat nová pravidla. Takže v zásadě máte vždycky jenom dva dny na to, abyste zjistili, jestli to, co si myslíte, že platí, vůbec platí, a nebo taky možná už neplatí. A to je vychytávka. Přátelé, pokud plánujete jakoukoliv dovolenou, tak mít dva dny dopředu informaci o tom, jestli tam vůbec můžete vycestovat a za jakých podmínek, zejména s ohledem na to, že na dobrovolný COVID test se většinou objednává s týdenním předstihem, je super záležitost. No, Tohle to třeba vyladili na pražském letišti, kde je odběrové místo, a kde si můžete nechat udělat covid test. A, a funguje to konkrétně tak, že přijdete a postavíte se do fronty. Což znamená, pokud jste neměli covid, tak ho v té frontě bezpečně chytnete. A v té frontě stojíte hodinu, dvě hodiny, tři hodiny. A protože cena covid testu je fixní, a nějakých 16 korun plus minus autobus, tak po těch třech hodinách, když už vidějí, že jste takový jako správně načatý, vás začnou obcházet sekuriťáci a začnou vám nabízet, že když si připlatíte, tak tu frontu můžete předběhnout. Čím se ta fronta stává nekonečnou, protože pořád se někdo dostává zase před vás a prostě tam budete tak dlouho, dokud si nezaplatíte ten expresní příplatek nebo, nepo, nebo dokud nepůjdete domů. No a s tím souvisí další geniální hra, kterou vymysleli a. Uh, hygienické stanice, s kterými jsem to konzultoval. Pokud se vydáte do zemí, které jsou označené jako červené, což můžete, už vám to nikdo nezakazuje, tak cestou zpátky jste povinni jít do 14 denní karantény. A to tak, že bezprostředně po příletu jdete na 14 dní do domácí karantény. Sice ji nikdo nekontroluje, ale je na to zákon. OK, dává smysl. Zároveň ale hygienické stanice říkají, že když si uděláte covid test, který bude negativní, tak vám karanténa končí. Logicky jsem zavolal na Pražskou hygienickou stanici, což samo o sobě je docela zajímavá mikroadventura, a zeptal jsem se, jak to přesně udělám, abych si udělal ten covid test, když z toho letiště musím bezprostředně domů. Odpověď byla velice sofistikovaná, pokud mi někdo s ní pomůžete, tak budu docela rád. Odpověď zněla, že z letiště musím bezprostředně domů a nesmím se nikde zastavovat a až budu mít ten test, tak můžu ven. Ale ten test vám doma nikdo neudělá a musíte si ho jít udělat ven. Jestli tomu rozumíte, přátelé, tak jste lepší hráči než já, protože já jsem tohle teda upřímně moc nedal. Jo, na druhou stranu, stejně těch zemí, kam by Čechy pustili, je zatím tak málo, že tady do toho levelu se pravděpodobně ještě nějakou dobu nedostaneme. Takže když to schrnu, máte dvě možnosti. Buď budete doma sedět na zadku a nezahrajete si, což mi připadá strašně smutný, nebo se vydáte na dovolenou po České republice, která mimochodem z pohledu covidu není úplně nejbezpečnější zemí, pokud máte z covidu strach, a budete stát ve frontách úplně všude, takže vaše šance chytit covid je suprová. Nebo se vydáte do zahraničí, kde vlastně do posledního momentu nevíte, jestli a za jakých podmínek tam vůbec můžete. A pokud se tam dostanete, a tak pojišťovny si dávají záležet na to, aby většina pojistek nekryla jakékoliv problémy spojené s covidem. Přestože v zahraničí to v celku bez problémů jde. Teď třeba Emirates oznámili, že ke všem svým letenkám covidové pojištění dávají zdarma. Tak v Čechách ne, my jsme vyšší level, takže tady jedete na vlastní triko. Pokud se rozhodnete jet vlakem do Chorvatska, enjoy, super záležitost. Pokud se rozhodnete letět letadlem, což mimochodem vůbec není po Evropě problém, letenky jsou neuvěřitelně levné i na poslední chvíli, pár dní před odletem koupené. Zejména s Ryanem se dostanete do míst, kam byste to ani nečekali, protože ta společnost neuvěřitelně rychle zareagovala na změny na tom trhu. Bezpečnostní a hygienická pravidla jsou na top standardu, o kterém se vám v šalině nebo v metru může jenom zdát. Takže paradoxně je to jedna z nejbezpečnějších variant, jak se vůbec někam dostat. A upřímně řečeno, být někde v přírodě je mnohem bezpečnější, než, než sedět v Open officeu nebo jezdit hromadnou dopravou. Nevadí. A přesto se našel způsob, jak tuhle tu věc udělat mnohem dobrodružnější. A musím říct, že minimálně já si tenhle ten rok neuvěřitelně užívám, protože tak, jak jsem si ještě loni myslel, že mě v cestování nemůže vůbec nic překvapit, protože už to dělám přes 20 let, takhle to se opravdu nestíhám divit a je to jedno překvápko za druhým. No a kdybyste to náhodou letos nestihli, tak díky těm úžasným voucherům v cestovkách věřte, že příští rok to nebude o moc lepší a že ta dobrodružství budou pokračovat i příští rok. Pokud máte nějakou pěknou zkušenost s cestováním, ať už v Čechách nebo v zahraničí, a chtěli byste taky poděkovat české vládě, napište dolů do komentářů, budu za to strašně vděčný. Jestli chcete diskutovat o covidu, o politice a podobně, taky klidně napište do diskuzí. Já se přiznám, že už jsem trošku opatrný, protože za svoje covidové videa jsem to pěkně na sociálních sítích slíznul, takže se budu zapojovat jenom pokud budu mít pocit, že ta diskuze je věcná. Ale budu rád diskutovat. Jsem, jsem hlava otevřená. No a pokud chcete, přátelé, zažít opravdové dobrodružství, puste se do cestování, protože je to úplně, ale úplně crazy. Mějte se krásně a příště se budu těšit na shledanou. Mějte se. Ahoj.